Ahoj lidi, tady něco vám řeknu. Tady tato fotka, tento profil, tak mě hejtuje. Může prostě neřekněte mu ani slovo, nepište mu ani, protože já ho nemám rád, jo. A jako co jsem mu udělala, že mě hejtuje. Chápete to? Já ne. Ahoj. A k tomu já jsem na něho byla milá. A řekla jsem, že je dobrý kamarád. A na to, že on mi řekl, že je na mě naštvaný. Že mě nemá rád. A prostě něco. A já jsem na něho byla milá. Chtěla jsem se s ním smířit a všechno, ale on ne. Že on mě hejtuje. A já jsem mu nic neudělala. Nic. Takový lidi nevím. A prostě tito lidi by prostě neměli natáčet na YouTube, chápeš? Nebo na cokoliv. Když jsou tak zlí, tak proč natáčí? Třeba tak si řekni moje BFF z Česka, třeba ty Terry nebo Eli, nebo třeba já vás znám dlouho a nikdy jste mi nic neudělali. Nikdy jste mi neřekli ani slovo, ani já vám. A takový lidi já mám ráda, ale takový, že mě hejtuje a já na něho jsem milá, to jako fakt ne.